the next 2.5 hours, we will talk about my experience in calligraphy, about calligraphy itself, about its connection with Judō, and I hope I will have time to do a calligraphy for each one of you. Máme asi 2,5 hodiny a během těch 2,5 hodin bych vás rád seznámil s japonskou kaligrafií, budu mluvit o kaligrafii, o mé zkušenosti s kaligrafií a také ve spojení kaligrafie a japonská bojová umění. A pokud budeme mít dostatek času, tak bych rád udělal kaligrafii pro všechny z vás. And we will make room for your questions. I will try to answer any of your questions. It might be difficult sometimes, but I will try. Také budeme mít čas na to, abyste se zeptali, na co budete chtít. Možná to budou těžké otázky, na které bude těžko hledat odpověď, ale ten čas tu bude také. So let us start with my experience in calligraphy. I arrived in Japan early '69 with a boat all around Africa and until Japan. Já bych rád začal s mým příběhem, jak jsem se dostal do Japonska. Dostal jsem se do Japonska lodí. Bylo to na konci roku 1969 a bylo to kolem Afriky a tak dále. And I was there to practice Judō. I had just received my black belt, and I wanted to become a competitor. Ten čas, kdy jsem se dostal do Japonska, tak jsem obdržel svůj první dan, černý pásek v japonském bojovém umění Judō. A v ten čas, když jsem přijel do Japonska, tak jsem se chtěl stát závodníkem. And when I arrived in Kodokan, which is the highest place in Judō in Japan. Když jsem přijel do místa, které se nazývá Kodokan, které je centrum pro bojové umění Judō, I met Don Draeger sensei. Potkal jsem učitele Dona Draegera. And he told me that if I were in Japan for several years, it would be good for me not to do only Judō, because Judō is very good in France too, in Switzerland, and there is no reason why I cannot progress in Judō in Europe. So he told me I should try to get acquainted with some traditional arts in Japan. Když jsem mluvil s tímto učitelem Draegerem, tak on mi říkal, že když jsem v Japonsku několik let, tak by nebylo dobré se soustředit pouze na Judō, protože Judō je dobré i ve Francii, ve Švýcarsku a tak dále, ale že bych se také měl zajímat o další japonská umění. Speak is good, Czech, huh? And then he took me to several teachers. Teachers of Jō, teachers of Iai, and he introduced me to several schools, not telling me you must study this or that. He just introduced them to me, and he let me say, okay, I like this guy, or I like this, what he does, etc., etc. So that's how I met Kuroda sensei. V ten čas mě představil několika známým učitelům v té době. Ty učitelé se zabývali bojovým umění, jako je Judō, což je umění hole, nebo Iai, což je umění s mečem. A učitel Draeger mi neříkal, že já musím toto dělat, ale že můžu, pokud chci. A v ten čas jsem se potkal s učitelem Kuroda. And then Kuroda sensei said, okay, you can do Iai with me, but at the condition you also do calligraphy. A když jsem potkal učitele Kurodu, tak ten říkal, pokud budeš mít zájem, tak můžeš cvičit Iai se mnou, ale také bys měl dělat kaligrafii. So in March '69, the same day, I started Iai in the morning and Shodō in the afternoon. Takže v roce 1969 jsem začal s bojovým uměním Iai s mečem, každé ráno jsem cvičil s mečem a odpoledne jsem dělal kaligrafii. And then
I did calligraphy every Sunday from morning to night with Kuroda sensei, plus my homework at home. A každou neděli jsem u Kurody dělal kaligrafii od rána do večera a plus ještě k tomu jsem dělal své domácí úkoly z kaligrafie. When I returned to Switzerland in 76, I was missing my teacher, and for all the time until 2000, I just did my homework, sent them to Japan, and received very few corrections from Kuroda sensei, just models. A v roce 1979 jsem se vrátil zpět domů do Švýcarska, do Ženevy. A v ten čas, kdy jsem tam byl, když jsem se vrátil domů, tak jsem postrádal své učitele a posílal jsem tedy domácí úkoly do Japonska. A to bylo až do roku 2000. A během té doby učitel Kuroda mi posílal jenom pouze několik oprav, ale především to byly pouze modely. Then in 2000, Kuroda sensei went to another world. V roce 2000 učitel Kuroda šel na jiný svět. And his daughters introduced me to Saito Isoji sensei. A jeho dcery mě představili učiteli Saito Isoji. And this master of calligraphy really opened my mind on calligraphy a lot, because he corrected what I sent and made many comments on the calligraphy. So gradually I really improved my calligraphy much better than before. Not that Kuroda sensei was a bad teacher, but the connection with Saito sensei was a little bit different, closer. I mean, about calligraphy. Co se týče kaligrafie, tak jakmile jsem začal studovat pod učitelem, pod mistrem kaligrafie Saito Isojim, tak já mu jsem posílal také domácí úkoly a on to pojal jiným způsobem. Naopak posílal spoustu oprav, spoustu komentářů u mých domácích úkolů a otevřel mi svět kaligrafie. To neznamená, že učitel Kuroda byl špatným učitelem, ale prostě byl rozdílený přístup, bližší přístup. So, calligraphy for me is a non-stop progressing art. When a student comes for the first time to my course, he looks at me like a god, because I can do like this, and he does like this, and I don't like it, etc. And when I look at Saito sensei's calligraphy, I feel the same as my student. How can he do that? And I try, etc. So for me, I don't think I would need about 3 lives to be perfect in calligraphy, and perfection is not in this world. So I gave up the idea of perfection, but I didn't give up the idea of progressing. Když studuji umění kaligrafie, tak je to pro mě cesta na celý život. A když učím u sebe doma kaligrafii a mám nějakého studenta, nováčka, tak ty se na mě ty nováčci dívají jako na boha, protože já dokážu dělat úžasné věci a oni nemůžou dělat to, co dělat dokážu já. Jejich čáry jsou špatný a nevypadá to tak, jak by to mělo vypadat. No ale na druhou stranu, když já se podívám na svého učitele Saito Isojiho, tak se cítím úplně stejně. Také nedokážu to udělat tak, jak to dokáže udělat on. A kdybych to vzal, kdybych chtěl být úplně perfektní v kaligrafii, tak by mi to zabralo 3 životy. A to jsem vzdal, to není možné zvládnout, ale pokračuji dál v kaligrafii na své cestě. It's a good memory, huh? So, and there is something also I'm always very happy to talk about is the relationship between a student and master, a sensei. O čem rád mluvím, tak to je o přístupu učitele a žáka, vztah mezi nimi. So one of the most beautiful stories that happened to me was with my translator.
He was my student in Shodō about 15 years ago. You have to translate. No. It's your job. Měl jsem nějakou zkušenost s jedním šmoulovou, co tady tlumočí. That's all? Oh, yes. And so a few years ago, René was my student in calligraphy. Then he went to Japan and met Saito Sensei, and his progress were so fast that one day I said, I don't want you to be my student anymore. Please, Sensei, accept René as your student because he has to progress more. He won't progress as fast with me, so I asked Saito Sensei, who didn't want any foreign students. I asked him, please make an exception with René Skupy at that time. René byl mým žákem japonské kaligrafie a jednoho dne se sebral, odjel do Japonska a setkal se také s učitelem Saito Isojim a poté, co se vrátil zpět do České republiky, tak jsem se rozhodl, že už ho nechci učit a nechal jsem ho na triku učiteli Saito. Is it okay? And what is beautiful about this story is that René progressed a lot, especially in a style I was not taught much in Japan. In fact, I was not taught ratio style in Japan. I had models and I tried to imitate the models, but I never had a teacher taking my hand and say, for ratio you have to do this, etc. So he had this wonderful experience and I didn't. And so René became my teacher in ratio. René, když byl v Japonsku, tak studoval styl, který se nazývá réšo. Já jsem neměl tu možnost být tak dlouho v Japonsku a být u učitele Saito, takže on nemohl vzít mou ruku a ukázat mi, jak se to dělá. V tom měl René výhodu. A po nějaké době mi taky něco ukázal a něco jsem se od něj naučil. So the wonderful thing about it is that you can have a student who becomes your teacher, and this happens with no problems at all. And this is very rare, I think. Usually, when you're a teacher, even when you're old, you're still my student, you are under me, etc., etc. And the fact that it came like this, it's wonderful. I think it's wonderful, and I don't have any problem with that. Když jsem měl studenta Reného, tak po nějaké době on se zlepšil v tom stylu réšo a dospěli jsme do situace, že on mi taky něco mohl ukázat a to byla zajímavá zkušenost pro mě. That was a little short, yes. Happily, some of you understand English. So, about my story, that's about it. Now I am teaching calligraphy, especially by correspondence, and I have some 70 students, and I enjoy it. I like it very much, but it's a lot of work. Tak to byla můj příběh. Dnes učím kaligrafii, mám zhruba 70 studentů a především jsou to studenti korespondenční cestou. A je to velmi zajímavá zkušenost, zajímavá práce, ale je to hodně práce. But what is important is that I still send my homeworks to Saito Sensei every month. And so it means that I am learning on one side and teaching on the other side. And I'm doing both. So trying to progress a little bit. Co je důležité je, že nejenom, že učím, ale také stále studuji. Stále každý měsíc posílám domácí úkol
panu učiteli Saito a na jednu stranu sice učím, ale z druhé strany stále studuji. So I think, do you have any questions about this part of my life? Jestli máte nějakou otázku, co týče této části mého života, tak se prosím zeptejte. Já bych měla, co bylo nejtěžší, když Pascal Krieger jako začínal, tak co bylo pro něj nejtěžší kaligrafii? Talking about calligraphy, the calligraphy point of what was the hardest way to start with calligraphy? What was most difficult? I think the difficulty in calligraphy is the same difficulty as in martial arts. Já si myslím, že ta těžkost kaligrafie je stejná i bojových umění. In calligraphy, you have your body, you have a brush in the hand. You were not born with a brush. This is something you have to master. And then you have your spirit, your koku. And when you do ken, you have your body, you have your ken, and you have your koku. And as long as these three things are not harmonized, it's not. Ta podobnost mezi kaligrafií a bojovým umění je ta, když to vezmeme z pohledu kaligrafie, tak máte své tělo, k tomu máte štětec, ale vy jste se nenarodili se štětcem. A k tomu máte svého ducha. A v bojovém umění je to podobné. Taky máte svoje tělo, máte meč, s kterým jste se taky nenarodili v rukou, a potom máte svého ducha, své kokyu. So the difference between martial art and calligraphy, there's a big one, is that if my movement in martial art is no good, take my ken, like this, so I'm not harmonized. My sword, my body, my kokyu is all like this, until I can get something like this. So if I do a movement of ken like this, you saw it, but well, you forget about it. If I do a calligraphy, it will be on the wall of somebody for years and years and years, and that is it's much more serious. Yeah. Ten rozdíl mezi bojovým uměním a kaligrafií je ten, že bojové umění, když vezmu meč a seknu s ním a seknu kostrbatě a není to vůbec hezké, jak jsem seknul, tak na to každý zapomene okamžitě. Stane se to v nějakém okamžiku a hned se na to zapomene. Když to v kaligrafii, pokud udělám nějakou špatnou kaligrafii, tak někdo si ji dá na zeď a na té zdi zůstane po dlouhá léta. And I have a friend in Switzerland. I made a calligraphy for him about 20 years ago. And I often go to his house after the seminars I give every month there. I go there, have been going there for 30 years now. And every time he put me in front of my calligraphy and I just can't see them. And then I said, please accept that I do it again, please, because I cannot see it anymore. I wanted to take red ink and correct. Ta zkušenost, kterou mám, je, každý měsíc dělám seminář pro svého kamaráda a asi je to 20 let, před 20 lety jsem mu dal jednu kaligrafii. A on si ji pověsil na zeď. A teď každý měsíc, když jedu za ním, tak on mě postaví před tu kaligrafii, já tam musím sedět a musím se dívat na tu kaligrafii, kterou jsem dělal před 20 lety. A nejraději bych vzal červenou tuš a celý to opravil. Takže jednoho dne jsem mu poprosil, ať už konečně to sundá z té zdi, že mu udělám novou, lepší. We need to have a very good harmony between what is inside you, the kokyu, or not the spirit, but also the spirit, but especially kokyu, the way you breathe, and your body and your brush. All this you must find a harmony around this, and this is very difficult. But it's not the only thing. But that's one thing.
Budeme tedy mluvit o kaligrafii jako takové, tak je velmi důležité, abyste našli rovnováhu, harmonii mezi vámi, vaším dechem, který se japonsky nazývá kokyu, a vaším štětcem. Je to jedna z důležitých věcí kaligrafie. Není to jenom jedna věc, ale je to jedna z mnoha. So here the brush is about vertical, it can be a little bit like this, but what is important is that there is no movement with the wrist or the fingers. Když se podíváte na ten štětec, tak je kolmo na papír může být trochu nakloněný, ale co je velmi důležité, není tam pouze pohyb zápěstí. Very little movement with the arm. Velmi malý pohyb rukou, paží. But you have to use the whole body. Ale musíte použít celé své tělo. So this movement is sei. It means posture. To se čte se a znamená to postoj. So here I did it okay with my body, with pen. The basic strokes are about okay, but it's bara. Tato kaligrafie je fajn, použil jsem své tělo, použil jsem štětec, ty základní tahy nejsou špatné, ale je to, co se nazývá japonsky bara, rozházené. So after you studied the basic strokes, it takes about a year or two before you find the right construction of the kanji, of the ideogram. Pokud studujete základní tahy, tak vám to zabere rok aspoň, než si osvojíte základní tahy, které pak jsou součástí každého znaku. After a few years, I got much better in the construction of the kanji. Po několika letech si vše osvojím a ta konstrukce, to uspořádání těch tahů v tom znaku je mnohem lepší. But now my problem is the layout. A teď můj problém je uspořádání, layout. It's not in the middle of the page. Není to ve prostřed stránky. After a few years, I can do good basic strokes, I can do a good construction of the ideogram, and I can put that in the middle of the sheet. Po několika letech si osvojím všechny základní tahy, celou konstrukci toho znaku kanji a povede se mi to napsat i do půlky, do prostřed papíru. And then here I am using gyosho, which is the semi-fluid style. But first I have to start kaisho. Kaisho is a script style, which is the first style we study in calligraphy. Zde používám styl, který se nazývá gyosho, což je psací písmo,
Ale na začátku, když studuju kaligrafii, tak musím použít kaisho, což je tiskací písmo. This would be the script style. Zde je tiskací písmo. So first you study this style. So the progression is first the basic strokes, horizontal, diagonal, verticals, just trying to get these strokes right. Na začátku studujete základní tahy, vertikální, horizontální, diagonální a tak dále. A poté? Then you need to get a good balance and a good structure of the kanji, of the ideogram. A poté, co si osvojíte základní tahy, tak poté musíte si osvojit rovnováhu v tom znaku, aby každý tah byl tam, kde má být. Then a good layout must be well placed. A potom celkový layout, celkové to uspořádání toho znaku musí být na správném místě. And after maybe I would say 3 years of this work, you get into the fluid style where you have to go all the strokes without stopping. A po několika letech, zhruba po 3 letech, co se zabýváte tímto základním stylem, se budete zabývat stylem psacím, kde štětec neopustí papír. And it is very difficult to do a kanji without stopping. Sometimes you leave the paper with the brush, but you must not leave the movement. You cannot do this, then you drink a coffee, and then you do the next one. Okay. Co se týče toho psacího stylu, tak je to velmi těžké, protože sice štětec může občas opustit papír, ale ten pohyb byste neměl přerušit. Nemůžete udělat tah, napít se kafe a pokračovat dál. So for a simple kanji, it's okay. One stroke, one, like this, it's okay. But when it's a difficult one, it's very tiresome. Když máte jednoduchý znak, tak je to velmi jednoduché. Je to jenom pár tahů a udělat to na jeden výdech, žádný problém. Ale pokud máte znak, který má spoustu tahů, tak je to mnohem těžší. So now I'm going to make a 17 strokes kanji in one movement. 17, it's a lot. Teď se pokusím udělat znak, který má celkem 17 tahů, což je strašně moc, a pokusím se to udělat jedním pohybem. Okay? So 17 strokes without stopping, without breathing in. Just go. And this is a very good feeling to be able to do this without stopping. And now you have here the dragon in 17 strokes with one stroke. 17 tahů, jeden znak, tento znak znamená drak a je to na jeden nádech. Okay. Do you have question? Máte nějaký dotaz? Yeah. This idea of finishing the kanji in one breath, is that a principle that is always respected, or do people find their own rhythm, their own... Yes, they find their own rhythm. Yeah.
definitely. Ta otázka se týkala toho, jestli když píšete ten znak na jeden nádech, jestli, co to vlastně znamená. A odpověď je taková, že každý má svůj rytmus. Yeah, sure. The same in Budo. I try to do the same thing when I do yai kata. Usually when you do something like this, you have to exhale. When you do, you can have a small inhale and then when you go. So you have this breathing. Je to stejné, jako když cvičíte s mečem, například pokud cvičíte nějakou sestavu s mečem, tak pokud sekáte a dáváte do toho všechno, tak většinou vydechnete. Pokud ten meč zvedáte nad hlavu, tak máte čas se trochu nadechnout. But you can have the same in calligraphy. You can go. You can divide in 3 or 4. To samé může být i v kaligrafii, můžete to rozdělit, nemusí to být na jeden nádech, na jeden výdech, takže během toho znaku se můžete několikrát nadechnout. But I found it interesting to try to go all out. And you don't have to exhale the same way all the time. It's not like this, it's so there is a rhythm in the exhalation. Co mně připadá zajímavé, je udělat to na jeden výdech. A to neznamená, že to musí být na jeden výdech, který je kontinuální po celou dobu je stejný, ale i ten výdech může mít různý rytmus. Other question? Nějaký jiný dotaz? So, what to say next? Czech people are quite shy, so they want to ask questions. Yeah, same. Yeah, I know that. So what I also like in the kanji is the story behind the image, behind the kanji, the story. Co já mám rád, je to pozadí za tím znakem, protože každý znak je to obrázkové písmo a je v tom nějaká historie. To je pro mě velmi zajímavé. This like that. This is the kanji that means to write. Tento znak znamená psát. So it is a hand that holds a brush. The bristle are these 3 strokes that became horizontal, and under it there is an ink stand. Tento znak znamená psát. Když se podíváte na původ toho znaku, jak to vzniklo, tak je to ruka, která drží štětec. Na konci toho štětce jsou štětiny a pod těma štětinama je třecí kámen. This kanji
It's a very famous one because it's much used. Is mu, means neo. Nothing. Nothing, means nothing. Means nothing. Tento znak se velmi často používá a znamená to nic. Okay. Čte se mu. It's much used, and it's interesting because in Orient it is something that is positive. In Occident, in here, it's missing. Something is missing. When you have a big circle, there is nothing in. The Chinese say, that's good because there is place. Tento znak se velmi často používá a co týče východu, tak na východě tento znak je vnímán jako velmi pozitivní, kdežto na západě není vnímán jako pozitivní. Znamená to nic. Když si vezmete obyčejný kruh, tak Číňané si myslí, že to je něco úžasného, je to místo, kam něco můžeme dát, ale u nás na západě je to prostě nic. But in Occident, we say, well, there is something missing. It's empty. Empty is negative for somebody in Europe and America. And for Asian, Chinese and Japanese, empty is a wonderful word because there is room. There is room. So it's also, we have many differences between East and West. Many differences. This is a wonderful one. I was very impressed in Japan by the meaning of mu. Co je pro mě velmi zajímavé, je to ten význam tohoto znaku pro prázdnotu, který se čte japonským mu, protože na západě, ať vezmeme Evropu nebo Ameriku, tak to je pouze prázdnota. A prázdnota je něco negativního. Kdežto Číňané nebo Japonci to vnímají něco pozitivního. Vnímají to jako místo, kam se dá něco dát. So this mu, the origin is a stack of wood under which we put 4 little flames. A ten původ tohoto znaku pro prázdnotu je několik větví, pod které umístíme 4 plameny. And after a while, there is nothing. A po chvíli, co zapálíme ty větve, tak tam nezbyde nic. Burnt out. Okay. Yeah. The left part is the cereals. A ta levá část je potrava. And the right part is the mouth. A pravá část jsou ústa. Cereal and mouth. Potrava a ústa. What does it Co zatím je? What does it tell you? Co vám to říká? It means peace. To znamená mír. Because if you give your people something to eat, they will not make war. Protože pokud dáte svým lidem něco jíst, tak nebudou válčit. It's nice, huh? To je dobrý, není? Some people don't understand that yet. Je tu několik lidí, co to stále ještě nepochopili. These kanji are about 2000 years old. Tento znak kanji je zhruba 2000 let starý.
This kanji on the left, it's a woman, Tento znak v levé části je žena and on the right, it's a child. a napravo je dítě. And it is the kanji to mean love. A tento znak znamená láska. Because usually, not always, but usually a woman loves her child. Protože většinou, není to vždy, ale většinou žena má ráda, miluje své dítě. The woman is a sitting form Ta žena je v pozici, kdy sedí with arms that work. s rukama, které mají svůj význam. Because in China, women had the toes like this, so they cannot escape from the house. Protože v Číně ženy mívaly prsty zarostlé dovnitř u nohou, tak, aby nemohly utéct. And the child, you can see, he is a child with a, I don't know how you call that in English, and with his arm. A to dítě je zabaleno v nějakém šátku, v zavinovačce. And when the woman becomes big, A když žena se stane větší, and that she has bosom a little bit bigger, a její hrudník se též trochu zvětší, because she is pregnant. protože je těhotná, So it's the same form with the breast, a je to stejný znak s prsama, and a bit bigger, většíma prsama, and this becomes the mother. a tento znak znamená matka. So you see, all these kanji have wonderful stories behind, and they were created, some of them were created about 4,000 years ago. Jak vidíte, každý znak má nějakou historii a ty znaky jsou staré zhruba 4000 let. And, with our 26 letters of our alphabet, maybe you have more in Czech. A little bit, just. Same. Okay. So, když vezmeme naší abecedu, která má, anglická abeceda má 26 písmenek, so it's a different approach. We have few letters, no meaning of the letters, but with the meaning that comes with the pronunciation, we also have, of course, our richness and our wonderful things in Europe too. But it's a different approach. The Chinese and the Japanese, they are drawing from child until they are adult. They have to draw things. It's different approach. ten rozdílný přístup mezi západem a východem je v tom, že na západě máme 26 písmen v abecedě bez háčků a čárek, a pokud dáme ty samotná písmena, nic neznamenají, jsou to pouze písmena, je to pouze abeceda. A ten význam pochází, když dáme ty písmenka za sebou, tak potom je z toho nějaké slovo, kdežto na východě stále mají obrázky, takže stále malují nějaké obrázky a samotný ten obrázek sám každý něco znamená. So we could do this for about 5 hours. I have plenty
5 hours. Tak to bychom mohli pokračovat třeba 5 hodin. Já mám spoustu takovýchto znaků. So we will stop after a while. This is the snow. Tento znak znamená sníh. Okay. This is the sky. These are the clouds. This is the rain. Je tam obloha, je tam mrak, jsou tam kapky deště. And under there is a hand. A pod tím je ruka. So the snow is the rain you can hold in the hand. Takže sníh je něco, je to vlastně déšť, který můžeme uchopit do rukou. It's nice, huh? To je dobrý, není nic pravda. So you have several hundreds of kanji like this with a wonderful story behind. Máte stovky těchto znaků kanji a za nimi je pokaždé úžasný příběh. And for me personally, I find more interesting to work on a kanji I know the story about than to work on a kanji I don't understand where it comes from. Pro mě osobně rád pracuje na znaku, o kterém vím, že za ním je nějaká historie a něco o té historii vím. Je to pro mě mnohem zajímavější, než psát znak, o kterým moc toho nevím. Nevím tu historii za ním. So, if I can make a small calligraphy for most of you, it's better I start now. Huh? Pokud bych chtěl, abych udělal každému z vás kaligrafii, tak je na čase začít. So, I have already a few here. Mám několik zde kaligrafií. I'm sorry, I'm going to show, if you can show the first one. So I will sign them, and if you wish, I will put your name in Japanese with small brush on the side, and put my big stamp, and then you can have the calligraphy. So the calligraphy of the Bu of Judō, this part here means to stop, and this part here is the halberd. Pokud máme tu některé kaligrafie, pokud budete mít zájem, tak vám každému z vás jednu napíšu. Budete-li chtít, tak je můžu podepsat, můžu tam napsat věnování každému z vás v japonštině, můžu to opatřit razítkem. A zde máme znak, který se čte japonsky bu, což znamená válka. Zde tato část znamená zastavit a tato část znamená halapartna. Okay. So I like it because it is not offensive. Já tento znak mám rád, protože není útočný. Somebody attacks you with a halberd, you stop it. A pokud někdo na vás zaútočí, tak vy ho můžete zastavit tou halapartnou. Okay. The next one. Další. Sorry. This is another love. The three first dots here is two hands together. It's solidarity. Toto je další znak, také pro lásku. Budeme-li se dívat na ty tři tečky, tak jsou to dvě ruce spojené, které vyjadřují solidaritu. This part here is the roof. It's security. Tato část je střecha, což je bezpečí. Under you have the heart, Pod tím máte srdce, feeling, což je pocit. and it's not proved, but the last part would be friendship. Není to úplně na 100%, ale pravděpodobně ta poslední část bude přátelství. You see how love is difficult, huh? Takže vidíte, jak láska je těžká. Friendship, feeling, Přátelství, security, pocit, solidarity. bezpečí, solidarita.
It's a lot of work. Spousta práce. The next one you've seen, I already told you, is the piece, is cereal and mouth. Další jsem vám již ukazoval, je to harmonie a je to potrava a ústa. Mír. Don't make you run too much. This is the Jew of Judō, Yawara. Tento znak je první znak ve slově Judō. Je to Ju, které se japonsky čte Ju a znamená to, také jiné čtení toho znaku je Yawarakai a znamená to měkký. The upper part is a halberd again. Ta vrchní část je opět hlapartna. And the lower part is a tree, which means the handle of the halberd is usually in wood. A ta spodní část je znak pro strom, což znamená, že hlapartna většinou má to držadlo, za který se drží ze dřeva. And it is wonderful because it gives you the exact meaning of what the suppleness in Judō is. Tento znak je úžasný v tom, protože vám říká doslova, co za měkkost bojovém umění judo je. When you see a halberd, a long halberd with a wooden handle, and you do like this, the blade goes. Pokud držíte hlapartnu a uděláte jenom malý pohyb rukama, tak na konci té tyče ta čepel dělá velký pohyb. It doesn't go. Není to tímto způsobem. Many people they translate Jew as the gentle way. It is not gentle at all. Spoustu lidí překládá tento znak jako měkký způsob. To není měkký, to není vůbec měkký. It is a very, very dynamic suppleness. Je to měkkost, ale je to velmi dynamická měkkost. It's really, this is that kind of suppleness. Tento způsob měkkosti. So it's not gentle at all. Není to jemnost. This is key. Toto je ki. You have bow, you have two. It is it's interesting also. It is what do you call steam. To zajímavé na tomto znaku pro energii je pára and rice. a rýže. So when the rice is boiling, it goes steam. And this Pokud is rýže se vaří, tak jde z toho pára. and this is the steam. A toto je ta pára. And the rice boiling, it means that I'm going to eat. And in those days, 2,000 years ago, you don't eat rice every day. It may be once a month. So when you see rice, you eat, and then after you are full of energy. V minulosti lidé neměli tolik potravy, takže pokud byla nějaká rýže, která se vařila, tak to znamená, že budeme jíst, a pokud jste věděli jednou za měsíc, že budete mít plno jídla, spoustu rýže, tak jste byli úplně z toho nadšený a nabitý energií. And the last one that I made Poslední, který jsem napsal, is to learn. je učení. And it's wonderful also because you have the upper part is two wings. Tento znak je taky úžasný, protože ta vrchní část jsou dvě křídla. And the lower part is the sign for white. A spodní část znamená znak pro bílou barvu. So if you are white under the wing, you study. A já jsem si říkal, tak pokud jsi bílej pod křídlama, tak studuješ, co to znamená.
And gradually I understood that a small bird, which is on the edge of the nest, and he looks first time, and when he opens the wings, it's all white here. And after a few days, when he flies around, it becomes the same color, brown or black. But the first time the bird does this, it's all white here. So studying is to be white under the wing. It's the first time you go, I go, I don't go, okay, I go. Pak jsem konečně pochopil, proč bílá barva pod křídlama znamená učit se, protože když si vezmete ptáka, který se narodí v nějaké ptáče a poprvé je na nějaké větvičce nebo na nějakém drátu a teď on se rozhoduje, jestli skočit dolů nebo neskočit a roztáhne křídla a ty křídla jsou pod těmi křídly je kompletně bílá barva. Za měsíc poté, co letí tam a tam, tak ta barva je stejná nahoře i pod křídlem. Je to černá barva nebo šedivá, na to nezáleží, ale poprvé, když roztáhne ty křídla, tak je tam kompletně bílá barva a pak teda skočí a to je to studium. To je to, jak se učit. The upper part is a human being. Ta vrchní část je člověk. Then you have the number 1. Pak máte číslo 1. And the mouth. A ústa. So harmony is people talking with the same voice. Tedy harmonie znamená, pokud lidé mluví stejným hlasem. Nice, I think. This is serenity. Tento znak pro klid je velmi zajímavý, protože tato část je znak pro válku. So you could wonder how come serenity, half of the kanji is war, conflicts. So serenity is when you solved this, the left part is to purify, to make it clear. So it means to purify or to clear your inner conflicts. Ten znak pro klid se dá vysvětlit tímto způsobem. Je to zvláštní, protože ten znak, ta pravá část, je znak pro válku a je to ve znaku pro klid. A můžeme to vysvětlit tak, že ta levá část toho znaku znamená vyčištění. A pokud vyčistíte své vnitřní pocity od nějaké agrese, tak to znamená klid. So tell it. Tady já jsem říkal Pascalovi, že znám ten příběh. Ten příběh pochází z toho, Pascal občas dělá takovéto setkání s lidma, co moc neví o japonštině. A jednou to dělal někde a přišel za ním jeden pán a zajímalo ho velmi, jak ty znaky se tvoří a tak dále. A chtěl napsat znak pro sen. Pascal mu napsal tento znak pro sen. No a ten pán byl takový trochu divnej a říkal, no hele, řekni mi, co to znamená ty jednotlivé části. No a když se ptáte jakéhokoliv Japonce, tak žádný z Japonců nebude vědět. To je velmi starý znak a už nikdo neví, jak to vzniklo. No ale Pascal se díval na toho člověka a měl pocit, že začíná být nějaký agresivní, no tak radši si něco vymyslím. No a vymyslel úžasný příběh, protože tady na vrchu je znak pro trávu, což je pravda. Tento znak, když bychom napsali pouze tuto část, tak je to číslo 4. Tato část znamená střecha a ten znak pod tím znamená večer. No a říkal tomu chlapovi, no hele, to máš jednoduchý, když večer se vrátíš domů, tak seš pod střechou, že jo?
A tady jsou 4 a tráva, no vykouříš 4 marihuany a máš krásný sen. You see, I smile and I don't understand Czech. This is the way. Toto je cesta, nebo způsob. It is a person walking on a road. Je to osoba, která jde po nějaké pěšině, po nějaké cestě.